A rebel I'll be one day on that track with gunplay. Čaute lidi, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to ze hry Sace Star, takže takováhle fotbalová hra. Prodal bych na tom účet. Prodal, předal, mě to je jedno. Takže bychom se domluvili, že bych vám to dal za nějaký účet na buď třeba šejku, nebo na šejku, anebo prostě na něčem jiným. Já hraju teda teďka Shake V3, tak kdybyste na V3 měli nějaký účet a chtěli si to vyměnit s tímhle, tak mi to nedělá žádný problém. Podíváme se teda na to, jak to mám. Celkem 2,5, 2,5, 2,3, 2,2 a 2,5. Jako nic špatného. Jo. Právě, že já jsem to dřív hrál s kámošema, ale prostě už to dneska nehrajou a mně už to přijde zbytečný to hrát, takže já teda bych to někomu předal. Žebříček vám klidně ukážu, no tohle to je toho. V záloze jsem 3000, což není špatný. Každopádně bych to prodal. No a když to neprodám teďka, tak v nejhorším z toho budu natáčet videa. Takže asi tak. Si máme práci tady. Takže asi tak, no. Já už to prostě hrát nebudu, předal bych to, nechodil bych na to, takže asi tak, no. Tak jo, takže čau a doufám, že mi to někdo koupí. Vlastně vyměním. Tak čau. A rebel I'll be one day on that track with gunplay.